se jmenuji Roman Adamy a jsem jednatelem společnosti Vanzel. Firma Vanzel nabízí vybavení interiéru prodejen. Asi nejznámějšími produkty jsou nákupní vozíky, nákupní košíky. Nás samozřejmě zajímá, jak být schopni ošetřit nebo připravit ty části našich výrobků, které dochází nebo které jsou v kontaktu s lidskou rukou, tak aby pokud možno k tomu přenosu těch jednotlivých bakterií z člověka na člověka nedocházelo nebo alespoň se maximálně eliminovalo. Byl bych velmi rád, aby z partnerství, které vzniká mezi Technickou univerzitou a týmem Ústavu pro nanomateriály a naší firmou, vznikly výrobky, které nabídnou mnohem větší užitnou hodnotu a mnohem menší riziko pro všechny uživatele.